Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Warhammer 2 z našeho let's play za temné elfy. Jak jsem minule slíbil, tak budeme pokračovat a zautočíme s Malekitem na tady Skaveny, na tu Rakdoskou Rokli. Budeme to bojovat? Nebo to dáme automaticky? Budeme to bojovat. Jdeme na to. Sice asi automatika by, myslím, že vyšla pro mě líp. Myslím si, že jo. Myslím, že bych měl menší ztráty při automatice, ale mě to baví docela bojovat za ty temné elfy. Ty temné elfy, jako ten boj není špatný. Protože jsou silný, že jo. Mě vždycky bavilo, mě to bavilo i za ty lesní elfy z hlediska toho, že oni mají silný střelce, jo. A prostě silný střelecký jednotky mě vždycky bavily. Víc třeba než jako jízda. Jo, já jízdu většinou, co víte, tak jsem používal jenom lehkou jízdu. Nikdy jsem nějak nevyužíval jiný formy jízdy nebo něco takového. Ono to možná taky bude tím, že ty frakce, za který jsem hrál jinou jízdu neměli nikdy, ale nebo jo, něco tam bylo, že jo, ale no dobře, vytvoříme naši obvyklou formaci. Tady je nějaká blbost na mapě, tam se nedostaneme, musíme jít kolem takhle asi. Uvidíme, kde jsou skaveni. Hlavně my uvidíme stejně to, jednu věc, a to jestli se budeme bránit nebo budeme útočit. Ale naše formace je vhodná pro obě příležitosti. A hlavně tady zase nesmím zapomenout ty chudáky posunout vpřed. Takže to rozestavíme tak, jak jsme to měli minule, to bylo úplně krásný. Bleak Swords. Jo, v té angličtině to tak nějak jako zní, no Bleak Swords, to zní stejně blbě asi. Ty jo, ten si, Malekit si pořídil měničku hlasu a frajeří tady před námi. Ty temný elfky strašně řvou, prostě to bych nemohl mít doma. Prostě uřvaná. Hoši, vy jste prostě skvělí, vás žeru. Ten vůz prostě, to je bomba. Ale uděláme to stejně, uděláme to tři řady. Semhle, stráž vás bude hlídat, kde je stráž, sakra, tady. Tak. No a myslím, že vás necháme tady, protože minule se ukázalo, že ty hlubinné hrozby jsou fakt hrozbou. Shit. Takže se posuneme hezky. A proč máte tak debilně nastavený ten... Otočte se. Jo ne, to jsou Bolthrowers, sakra, idiote, tady je šípomet. Pal? Máš dostřel? Shit. Pryč. To šípomet nemá dostřel. Počkej, Chariot. Ježišmarja, já jsem vydal opačně, já jsem vůl. Vy se musíte přesunout semhle, hoši, ale... Semhle, takhle. Já jsem si je spletl. Jo, a my útočíme, evidentně na ně. Nagaronská stráž to zvládne úplně v klidu, easy peasy. A už drhaj, výborně. My je chvilku budeme ostřelovat, uvidíme, co z toho bude. Bude z toho akorát to, že na mě útočí tady ty jejich hlubinný hrozby. A už zdrhaj. To je prostě nesmysl tohle, co dělá ten počítač. Škoda, že tady nejde zadat něco.
jakože najdi nejbližší vhodný cíl, jo? Že on já na něj zautočím na ten jeden regiment, ten regiment se stáhne za dostřel a on hnedka začne za ním utíkat, místo toho, aby začal střílet na nejbližší další možný regiment. Jo, ale vy blbci, vy se vraťte zpátky. Tak, a jednička mimochodem, dopředu. Malekite, zpět. Vy sem. Vy dopředu. Vy vypalte ještě jednu salvu a stáhnete se. Tak, zpět. Ty hlubinný hrozby zdrhaj, no tam trošku získávaj. Může mi říct, proč ta Nagaronská stráž? To asi uděláme všude. Protože tohle mě štve už od loňského roku z Warhammeru 1. Dejte tam boj zblízka. Tak, vy se přeskupte okamžitě. Jednička, vy nevím, co tam ještě furt děláte. Vy byste se měli už dávno stáhnout, hoši. A dvojka. Pal. Palte všichni takhle, pal. Tady zase další hlubinná hrozba, takže si to vy vezměte. Ty uděláš tohle, ty uděláš tohle a my to pustíme. Dělejte, zdrhejte, kuštíci! Útok vpřed! Zajďte do nich! Zajďte do nich! Orio! Tak, výborně. Malekite! Pojď ho zabít. Jo, to jsi ty, kde je on? Zapě. Osil je. Otočte se, sakra, Nagaronská stráž. Kde máme vůz. Vůz boje s nočními běžci. To není dobrý nápad. Pal. Tyhle ty docela schytávaj. Vy zautočte na tenhle regiment. Vy útočte na tenhle regiment, ten mi začíná trošku štvát tady. Vpřed! Temní elfové vpřed! Druhý útok! Wow! Malekite zabo! A ty za kulometače. Ty noční běžci samozřejmě jako vždy odolávají, nejdéle. Kušníci! Zapte noční běžce. Před druky! Darkshots here. Ty sem, někdo za náma? Za náma je to v klidu. Dobrý. Bych potřeboval pomoc tady těmhle s těm našim jezdcům. Vy zkuste pálit sem. Tyjo, tady to někdo schytává. Zpět, ústup. Třebujeme pomoc. Kde máme našeho hrdinu? My jsme se moc roztáhli. Kde seš? Co tady dělá, žolka? Se vydala s dvěma oddíly.
Ty kráso, tato tam začíná řešit. A druky, zdrhaj. Zdrhaj. A není ještě po bitvě, protože oni získávají znova morálku. Pau! Ty salvy jsou bomba. A ty jsou splašení. Pál. Šípomety na noční běžce. Pravé křídlo, jak je na tom. Tady zdrhá někdo. Sakryš. U těch Skavenů je... Přepněte na blízko. Zapte tohle jejich lorda. Vomika Skida. U těch Skavenů je jedna věc, a to, že oni sice zdrhnou rychle, ale pak se zase vracej a ono to strašně Orio přestřelila a oni spanikařili. Jo, a oni sice rychle zdrhnou, tady byla ta naše linie, o tu se prostě roztříštili a začali zdrhat po chvilce boje, jenže my jsme samozřejmě jako v návalu bojové, v návalu adrenalinu a v domnění, že vítězíme, tak jsme se vydali a v podstatě jsme rozbili to naše postavení a vydali jsme se nahánět ty jednotlivé skupinky Skavenů. No a samozřejmě oni utečou a pak se zase sformujou, řeknou si, tyhle, proč utíkáme, vidíte nás víc, tak se zase vrátěj a zase zautočej. A v ten moment oni začnou získávat jakoby lehkou převahu, protože ty regimenty toho protivníka, jako naše regimenty, začínají být, už nejsou pohromadě, kdy jsou nejsilnější, ale začnou být ve skupinkách. 1, 2, 3, 4 regimenty pospolu. No a v ten moment prostě ty regimenty Skavenů začínají mít převahu, protože na jeden regiment temných elfů se sesypou 3 regimenty Skavenů. My končíme, protože dobýváme, tak je to jedno. To je ta zásadní chyba, no. Proto tyhle ty regimenty utrpěly takový ztráty, protože jsme se s nima vydali úplně kam stříc nepříteli. Samozřejmě ty ztráty jako celkový nejsou zase tak hrozný, jo. Oni rozmístili 3000 jednotek. Jo. 3000 jednotek rozmístili, my jsme měli sotva poloviční. A měli jsme 300 ztrát, oni ztratili všechno. Takže jakoby v tom celkovém měřítku je to samozřejmě super. Teď je docela síla, co s tím, no. Já to můžu vykrást a obsadit. Přemýšlím, co s tím, protože můžeme to vyplnit. Tím pádem získáme docela dost peněz a docela dost otroků. Tohle kolo už nebude moc nic, až příští kolo na to budeme moc zautočit. A budeme to moc obsadit. Tím pádem tam vznikne minus 10 na jedno kolo. A vznikne tam minus 15. A bude se to postupně snižovat. Minus 14, minus 13, minus 12, minus 11. Každým kolem. Když dáme tohle, tak tam bude minus 30 okamžitě za kolo. A pak bude minus 10. A získáme poloviční peníze. A kašlu na to. Dáme to rovnou, obsadíme to. A myslím, že to je součástí té nagaronský. To je součástí té nagaronský, a ten už na tom taky nebyla úplně dobře. Je škoda, že se člověk nikdy nemůže kouknout. No, minus 37. Budeme muset chvilku tam budeme muset vydržet. Co tady je za budovy? Posádka. Tohle z toho... Budeme to moc zbourat, nebo to necháme být? Já zatím nevím ještě upřímně. Teďka otázka... Co zde? Protože ani Malekit. To
tebe spojíme. Jo, to nejste. Sakryš, mě zbydou nějaké jednotky. Nezbydou, super. Naverbujeme totiž nový. Možná budou zkušenější. Tak. Jo. Okay. Malekit má bot. Malekitovi dáme mrazivý poryv. Ono používáme ho hodně teďka, tak to vylepšíme trošku. Musíme tu horu šrotak ještě zabrat rychle. Tak. A přemýšlím, jestli tady vytvořím novou armádu. Jo, mimochodem, otroků kolik? Z otroků máme minus 3%. Minus 3, ten... minus 3. Pořádek. Tady je velká nákaza, ale nákaza klesá. Nákaza chaosu je tady víceméně minimální a nákaza Skavenů už bude klesat, protože se jich zbavujeme. Postupně. Deratizujeme to tady. Já přemýšlím právě na vytvoření novou armádou, která by mohla zpátky, nebo tady mohla reagovat na ten Hagrev, na to povstání. A myslím si, že to tak uděláme. We have a deal. Necháme tam normální temnostřelce, ne se štítem. Jo, místní, protože my už verbujeme tam, OK, tak to necháme takhle, je jedno. Pak to když tak příštím kole upravíme. Dobře, no, tak další kolo. Už to začíná být lehce zajímavější. Už se začíná i něco dít. Tak, dobrý. To je povstání. Bohužel my nenaverbujeme tu armádu tak rychle, no. Ale potřebovat jí budeme tak jako tak, protože teďka jako v podstatě jdeme do tří směrů, že jo. Ještě jsem se mohl kouknout na diplomacii, ale jak to tak znám, tak diplomacie tady, s diplomací bych nic nevytvořil. Spoura vznikla někde asi na jihu, tak koukám, protože vznikla a my ji nevidíme. Jo, tady. None are so feared as the floating fortresses of the Tuki. Perform a sacrifice to Mathlan, god of the sea, and a dreaded black ark will be made available to support your forces abroad. Okay, dobře, ale já nechci vysílat mé síly do zámoří, zahraničí. Teďka ještě, jasně, nájezd, dobře, co má za armádu? Harpie a nějaký, teďka by bylo úplně ideální na něj zautočit, bohužel nemáme čím. Vrokli. Vrokli ten veřejný pořádek bude stát za prd ještě nějakou dobu. Tady se to začne zlepšovat a my to teda podpoříme ještě tímhle s tím. A Khajnův chrám bychom mohli podpořit i nadále. A hlavně bychom mohli teda podpořit tu armádu. Tak. Jak to vypadá zde? Ty máš bodík. Bodík ti dáme teda semhlec. Teďka. Tady to vypadá docela OK. Tady budeme vytvářet tohle to někdy možná. Příští kolo. Dobře. To vytvoříme teda tady. Tady vytvoříme zatím co? Růst, generovaný ztráty jednotek, my máme tady na verbování tohle, to je v klidu, tohle tady se o to starat nemusíme. Tvoříme něco takovýhleho asi, generovaný příjmy možná. Budeme potřebovat. Uvidíme. Nevím, jestli úplně chci ještě někde stavit něco.
Tady myslíš, že bych to měl postavit? Nebo spíš přístav? Já myslím, že spíš přístav. Jaká je tady obrana? On najezduje, on neverbuje, to je fajn teďka, možná ho převerbujeme. Uvidíme. Nákaza daně otroci. To je zajímavý, že najednou z 19% otroků už má jenom 14. Mě zajímalo, kolik je tak ideální počet otroků, ale nechce se mi úplně nad tím přemýšlet teda. V té rokli vytvoříme asi tohle, ono je to levnější, když je tam Malekit. A musíme tu bitvu ještě dokončit. Začínají být, já nevím, ty vole, jestli nevyhodím tu armádu, víte co? A nenaverbuju prostě zkušenější. Ach jo. Tady bychom teoreticky mohli tyhle spojit. A naverbovat. Naverbovat zkušenější jednotky. Dobře, verbujeme, co se dá dělat jinýho. Ale uděláme ten obřad příště, uděláme příští kolo ten obřad a uvidíme, k čemu to je. Dědek řekl, že to je k podpoře zámořních bojů, no v podstatě podpoře výpravy do zámoří, my se nikam nevypravujeme, takže jako technicky by mi to mělo být asi k ničemu, ale uvidíme, aspoň si to vyzkoušíme. Tak, čeká nás něco zajímavého. Dohoda na útočení, už najednou chtějí dohodu. My jsme čtyři. To je dobrý. Klan Septic stále někdy skrývá. Mně se strašně líbí, že ty Skaveni jsou takový jako neviditelný, že o nich nevíte skoro, jo? Že jsou furt pod zemí někde, nebo že jsou skrytí. Jo? Ty sídla jsou skrytí. Takže to je super. A no počkej, to jsem nechtěl. Nebo chtěl? Nechtěl. OK. Poraz by... No teď mi budeš dávat tohle, tenhle úkol. Ale tady... No jasně. Disappointing. It's disappointing. Já ho asi přesunu, hele, do Hagrefu. A tam naverbujeme zbytek armády. Naverbujeme nějaký jezdce. On... Jak to, že on má nájezd? Já ho budu muset ale rychle zničit, protože ten veřejný pořádek mi začne totálně tady... Víte co? Já mám postavení, sakra. Já jsem se chtěl aspoň podívat... Tady můžu vlastně jenom, ještě nemůžu se štítama a můžu tady jezdci nějaký, dobře. A vás tady asi, tyjo, co s tebou, kámo? Jak jsme na tom? Zhoršující se, takže se zhoršují vztahy. Co jsme zase udělali? A verze velká mocnost. Tyjo, to je hrozný tady. King of the Druky, 67 minus 1. Když vyjedeme ze sídla, minus 11. My úplně jako nemůžeme tady odsaď vyrazit pryč. To by vyšlo docela draho, ale zase. V Nagarondu můžeme maximálně posílit ten růst ještě. A nebudeme teďka zbytečně něco stavět. Máme malý příjmy, vzhledem tomu, že jsme vytvořili třetí armádu, tak uvidíme. Ty povstalci rostou moc rychle, nestačíme na ně odpovídat, respektive my bychom se teoreticky ubránili, v Hagrefu určitě, ale... Nebo určitě, no asi jo.
ale pokud zautočí na jakoukoliv jinou osadu, jako Kainův chrám a tady to dole, co nevím, jak se jmenuje, tak bychom měli problém. To znamená, Malekith se bude muset vrátit. Malekith se bude muset vrátit, no, jenže tam zase strašně klesne. Že by... Aha, naverboval 14 regimentů a už obléhá sídlo. Vřeštící stáda se blíží. Zde, sakra, rudá poušť, to je hustý. Jaký jsou postihy? Hustý postihy. Skaveni se tady zase snaží něco dělat. To jako úplně nevím, o co se snaží. Má 14 regimentů, vůbec nevím, co tam má, my máme kolik. Tohle to je Žibaba smrti, je to hrdina, dobře. Takže máme kolik? 6, 8 regimentů plus hrdinu. A máme 13 regimentů plus 2 hrdiny. Je to poměrně vyrovnané. Vyverbovat samozřejmě nemůžeme. Protože jsme v obležení. Jak jinak? Vy mě, pánové, začínáte lehce štvát tady. A já evidentně je taky začínám štvát. Na Skaveny nedosáhnu. To je prekérní situace. My vydržíme, no, ještě, že jsem se přesunul, ty bláho. My vydržíme nějakou dobu. Pokud na nás zautočí, já myslím, že to je vyrovnaná bitva. Záleží teda, co má za jednotky, ty harpie. A nevím, mě ty harpie vždycky přišly taky slabý. Uvidíme, no. Máme... Kolik máme střelců? 2? 3, 4, 5. OK, 5 střelců. Tohle to jsou kořzáři. Dobře. Provedeme ten obřad, jak jsem říkal. Chci vidět, co to dělá. Mě fakt zajímá. Jo, a musím asi udělat něco takového. Kdyby to tam napsalo něco. Ne, nenapíše. Můžu to udělat i tady? Nemůžu. Tože obležení. OK. Tak jo, hele, uděláme tohle. Naverbujeme. A co to teda dělá? Jo, mě to umožní... Admirál Furion. To je prostě jako armáda, akorát na moři. Už jenom jednu? What the fuck? Má to nějaký omezení trvání? Tento obřad lze provést, tento obřad, jasně. To je asi neomezená doba trvání tohohle, že nemá žádný jakoby čas, po který tu archu můžu mít. To bude něco jak s tím inženýrem zkázy za Skaveny, že prostě ho mám, dokud ji mám. Víte, co bychom mohli teda udělat aspoň? No nevím, jestli bychom měli teda vít, počkej, jaký tady je? Plus jedna už. Ono se to bodík za bodíkem. Ten by to má poslušnost, tady mě začíná lehce teda vytáčet. Jo, ono to je... Aha, takže to je kombinace. To je kombinace bestií v podstatě ještě. Jejich jako hordy. Protože my tady můžeme stavět. To je prostě sídlo. S unikátníma... budovama. Ale zajímavé. S některýma unikátníma budovama. To je dobrý, hele. Dobře. Ašrak má jakou obranu? Slabou. 6 regimentů. Proto tady budeme stavět tohle. Ne, to je velká arena. My to potřebujeme tady, sakra. No, bylo by lepší mít ve velké aréně tuhle budovu.
kvůli verbování, protože pokud bychom přišli o to, tak v celé této oblasti pak přijdeme o možnost verbování, která je hlouběji pro naše v našem území. Takže by to bylo lepší mít tady a tady to zbourat a mít tam tu obranou tu, takže to tak uděláme. No, uděláme to ale někdy jindy asi, protože teďka budeme ještě verbovat, si myslím. Určitě naverbujeme střelce jedny, evidentně, tak jo. Dobrý. No nic, halejte se, to bude pro dnešek všechno. Tady Skaveni si zase o něco snaží, nevím o co. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali. Dobrý, ten dosah je k čemu? Díky, že jste sledovali tohle. Wow. To dělají asi bestie, co? Asi jo. Po třetí a naposledy. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temné elfy. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.